Tak zdarec bando u dnešního videjka. Jelikož jsme na server nasadili, zelení už asi vědí podle pohledu na monitor, mapu Etruria od italského modera Edomod. A ona je ta mapa fakt tak dokonalá, že jsem se rozhodl, že zkusím rozjet si jakoby druhou sérii spolu s tou, kterou už jsme začali. Takže jsem si říkal, že bych zkusil jako mít jeden týden jednu, druhý týden druhou. S tím, že u této dokonce hrozí i, že bychom někdy natočili i videjko ze serveru, když tam budou některý z kluků. Byste to měli takovej, jak to správně říct, hybridní stream. A viděli bychom, no, jestli koho by to jak bavilo, zajímalo. Každopádně tato mapa je teda jako opravdu úžasná. Je neskutečná, je krásná a momentálně za mě teda z těch, který jsou dostupný, když nepočítám Bergman, i když Bergman s tím moc srovnávat nejde, ale na druhou stranu Bergman má jednu velikou nevýhodu, a to, že není tak dalece hotová jako tohle. A je tam dost často upgrade a ten upgrade je nutný udělat nový save, což se u této dá předpokládat, že to nebude, anebo to nebude aspoň tak často jako u toho Bergmanu. Takže když bych si měl mezi těma dvouma zvolit výhody, tak tato opět vítězí právě touhletou výhodou. Jinak tam vzhledově jsou obě krásný. To jsou konkurenceschopný vzhledově. No, jsme jen tak nedindali, pustíme se do toho teda. Ono už jsme teda na serveru tu mapu rozjeli, dokonce jak vidíte už ji máme přeloženou do češtiny díky Sniperovi. Takže jsem si stáhnul od Snipera češtinu, takže tady výstup ze skladu například už nám svítí česky. Takže je to zase o to hezčí a koukatelnější. A takže my už jsme tady něco malinko jakoby rozjeli, když no malinko, no. Tady jsme sklidili dvě ty naše políčka, které tady máme a honili jsme mise a honíme furt mise, i když dneska se teda asi vrhnu na ty naše políčka. Ale honíme se kvůli tomu, že chceme koupit tu větší farmu, no. Tato je taková docela malá, už dokonce došlo i k tomu, že jsem tady, dalo by se říct, vyplenil tady ty stromky, co tady byly, a jestli jsou to ty olivovníky nebo či co to tady bylo, tak abych tady mohl strkat prostě techniku, tak jsem to tady malinko motorovkou vykácel, tadyhle jsem si je naházel na stranu, s tím, že pak to pořežu, teď na to nebyl úplně jakoby čas, dokonce i ty pařezy tady zatím zůstaly. Šetří se na tu velkou farmu, protože některé stroje, například tadyhle balíkovač, tak tady máme dvakrát, například, protože jsme tady byli, já nevím, třeba ve dvou, ve třech lidech, tak aby bylo čím dělat, tak jsme je prostě pořídili dvakrát. Tak jsou potřeba někam uschovat, že? No a tady na té farmě jako se to úplně moc nedaří. Kombajn ten je tam taky nastrkaný teda dost na férovku. A teď už se s ním bude asi výjíždět dobře, ale když tady byly ještě ty stromky, tak je fakt, že jsem musel použít super sílu. Jinak každopádně tady teda není čitováno, vyjma toho, že je tady přidaný mod na slámu, což je z tohohle pohledu evidentní. Takže my si tady jako na těch misích vyděláváme převážně hlavně tím, že jakmile to jsou žně, tak automaticky děláme balíky a než zakázku pozbíráme, tak si uděláme balíky a ty balíky prodáváme zvlášť. A někdy to, musím říct, někdy to hodí víc než ta vlastní zakázka. Což je fajn. Ale nepovažuji to úplně začít, protože a jelikož tu práci tam odvést je nutný. Takže mi to přijde jako naprosto tajku. Tak, co se týká strojů, tak jsem měl ještě v plánu, jestli toho teda tady zrovna mám,
Dával jsem sem rozmetadlo. Takovýhle, ale i jo, je tady, výborně. To bych si potřeboval jako koupit, no. Jednak na mise je to fajn, a jednak já taky potřebuju. A tohle to by mělo umět i vápno, což taky umí, ano, výborně. No. Začneme tím, že budu utrácet. Úplně ideální stav. Takže koupit. Tím pádem teda jako automaticky sedíme, nebo já sedím v úplně špatném stroji, že jo, pochopitelně ten to nedá. Nebo by ho to postavilo na zadní, takže si vezmeme tady. No tak. Co je to? Takže si vezmeme tady Caseyka. Jedem si proto, rovnou si tam koupíme vápno, protože tady si myslím, že to bude potřeba pohnojit. Celá určitě. No i... Že to pohnojíme, pak tady nějaký... Teda pohnojíme, povápníme, pak tady nějaký hnojivo máme, tak bychom to ještě vzali hnojivem a pak bychom šli kultivovat. Budu se teda snažit jako po každém tom díle, pokud možno, dělat něco jiného. Když mi to dovolí čas, abych mohl jako za kamerou něco dodělat a aby se na další díl dělalo něco jiného, tak se to povede. Když se to nepovede, tak ty díly budou na sebe navazovat. A dokud nebude hotový to, co se rozdělalo, jako to bude teda například ten týden, protože tenhle týden teda jako fakt nemám čas na to rozdělit do více prací, ale takovej, řekněme, záměr tady je, který se budu snažit nějak vyladit. Tak. Takže mažeme do obchodu pro výbavičku. To závaží na té ikonce vypadá, že ho mám dole, no a přitom není dole. Co to je? Umíte nás řekněte? Co to je? Sorry. Asi nějaký bug. Jinak bude docela sranda, protože si myslím, že přestože už na této mapě mám teda nějaký hodiny naježděný, tak se mi stává hlavně cestou do krámu, že mám tendenci zabloudit. Což na jednu stranu asi není nic proti ničemu, no tak bude sranda, že jo. Ježík bude hledat cestu zpět. Teď o co jde? A teď bych řekl, že jsem se trefil. A rovně přijedu na hlavní silnici a doleva a hurá do krámu. Asi i jo, šefe. To by jako šlo, šefe. Tak. Se jako rozhlídneme, a to mě teda jako deptá, je tady ta slavná GPSka. Tak tam stejně není úplně vidět. Jsem si tady zamotal ruce, omlouvám se. A takže v celku jako zbytečný se vlastně na tu pravou stranu rozlížet, no. Ta je tam hodně nepěkně jako daná, no. Bylo by fajn, kdyby to byla nějaká sundavací a zastandací. Kdyby to přes nějakou klávesu schoval a používal to jenom na poli. Se by to nebylo od věcí. Ale není to tak hod. To je tak, jak to je. No a takže říkám, takže máme jako v plánu s klukama se rychle jako přesunout na tu druhou farmu. A jinak jste si asi teda mohli všimnout, že my to máme v korunách. A jsou taková stará struktura, to potřebuji mít v korunách, mě ty eura nevyhovujou. Když by k tomu pochopitelně k té mapě seděli víc. A to já budu takový rebel, dokonce mám v plánu, až bude teda živočišná, tak pořídit i dokonce nějakého toho Zetora. Na tyhle ty políčka jsem původně jako přemýšlel o tom, že bych si koupil foršechty, protože jinak v modech je máme. Ale
A mě zase blbý, že já ten kombajn jako používám i k těm misím, který teda nejsou, když to pole není tak nějak moc veliký. No a tam už to jako není úplně ono, no. Už jako, aby ta mise ubejvala, aby jsme si mohli koupit další statek, tak to chce přece jenom trošku výkonu a velikosti. Takže tam máme trošku jiný plány a jiný tím pádem posudek. Víme, že mi tady koukám pytel zbyl, což je fajn. Jsem si odpojil zase něco úplně jiného, než jsem chtěl. Dobře, já. Tak to tam hned bouchnem. Teď si myslím, že to bude málo, možná si aspoň 2 pytlíky ještě pokoupíme. No jasný, že to je málo, dobře. Když si koupil víc, že se zase jako úplně ztratili. Že bych si jich vzal 8. 70 000, ale jo, ono pak na nějaký tým si to hodíme zpátky. Koupit. Koupíme, doplníme, ono to taky teda je fakt, že to vápno to dost žere, no. Takže ono mizí sakra rychle. Ty políčka naštěstí máme malý, takže tam nepředpokládám, že by mi to tentokrát jako sežralo komplet. Ale uvidíme. Říkal slepý a furt nic neviděl, že? Tak. A vyrážíme do terénu. Já předpokládám teda, že drtivá většina z vás, který na to koukáte, že tu mapu už určitě máte, určitě jste ji zkoušeli. Tak když tak napište, jak vám se líbí. Mě tady moc skoro s těma nadstandardníma texturama je topová. Uvidíme, teď to vezmeme teda druhou stranou na statek. Tady na silnici dám to zvenku. Pro ty, kteří dejme tomu mapu ještě neviděli, anebo mají radši jízdu zvenku. Já se teda přiznám, že já s tím teda velice bojuju. Já jsem prostě zvyklý zevnitř. Činí mi to veliký problémy zvenku a většinou skončím někde na stromě. Což je v tuhle chvíli takový trošku standard. A jak se pokusím udělat pokusím se dělat ty videa tak půlhodinový, 3/4 hodinový, max hodinový. Dejte, když tak vědí, co vy na to. Jestli byste radši kratší, třeba jenom půlhodinovky nebo hodinovky. Že v nějakých úplných extrémech bych třeba nahrál nějaký, nebo tak no, jaký rozdělit, že na díly, když by to bylo třeba ze serveru a byli bychom tam třeba, nevím, 3 hodiny v kusu a bylo by to zajímavý, už hodama, legrací nebo prací na daném poli, tak jsme jako mohli zkusit, no. Že zatím se snažím teda, nebo mám v plánu vydávat videjka pátek, sobota, neděle. A mám v plánu teda díky této druhé sérii, tak tento týden pátek, sobota, neděle italská mapa, příští týden pátek, sobota, neděle ta německá mapa. A uvidíme, že bych to tak jako střídal. 2 série. Pak dejme tomu porovnám
jak moc se díváte na tu či onu a podle toho možná upravím buď to četnost vysílání, nebo vůbec stav vysílání na dané mapy. Jinými slovy, buď to potom bude víc tý, která bude mít větší sledovanost a ta druhá bude omezená, anebo ji přestanu vysílat úplně, nebo vysílat, nahrávat úplně a budu nahrávat jenom tuhle, nebo naopak jenom tamtu. Uvidíme. Tak, dáme si GPS, takže asistenta. A půjdeme na to. Má teda slušný rozptyl tato potvora. Ty moje políčka, to bude úplně libovka. No tak. Tak to tam nahustím. A uvidíme, co teda dneska zvládnem. Až bych dal bez tabulek. A prd. Hele, já už jsem prázdnej. Ty kráso. Hoši, tohle bude zajímavý. Jsem ještě nedodělal ani úvrať u tak mrňavýho políčka. No potěžkoště. To se ujezdím. Jestli by nestálo za to si tam kurňa přijet vlečňákem, asi jo, hele. Tohleto, to asi ne. To asi ne. Když to takhle přistavíme rovnou k cestě. Cípneme to. Vafneme druhýho traktora. A druhý vlek. Když tady mám balíky, tak teď se s nima nebudu sundávat. Mi tam zůstaly právě nějaký zbytky z minulý mise. Už jsem byl relativně daleko od krámu, jak jsem si řekl, že si to u sebe nechám. A tak jsem si to nechal, no. Pochopitelně teď mi to překáží, ale nevadí. Protože tady máme, díky tomu, že to je ze Severu, tak bylo potřeba 2 ty vleky. Tak máme hod ještě jeden. Takže celku o nic nejde. Že? Vypneme tabulky a jedeme. Jedeme si pro Big Baggy. Je pak naházím asi nahoru do skladu, nebo jestli možná do přízemí. No, jestli pak vemu nějakou misi, tak oni sakra rychle zmizej. Je 8, lépe řečeno, teď už je to 7 a něco. 7 a kousek. Takzvaně. V rámci učenlivosti mapy to teďka zkusím vzít zase někudy jinudy, trošku malinko. Uvidíme, jestli se zase na poprvé trefím. No. A jinak není to nádhera, vidíte to? Žádná placka, pěkně kopcovitý, smysl k detailům. Ty průdky mě tady sice jako trošku mrzej, ale na druhou stranu, no ježišmarja, všude je něco. Aby byla naprosto dokonalá pro všechny, taková mapa být stejně nikdy v životě nemůže. Protože 100 lidí 100 chutí, někomu ty ploty prostě vyhovujou. Mně osobně by asi nevadily vůbec.
kdyby byly... Aha, výborně. Sorry, já jsem ti tam vtrčil čumák. Kdyby byly funkční typu... že by měly vypnutý kolize. A už to slyším. Tak co to je za reál, když vypneš kolize? A ono je reálný za to chytit traktorem a zůstat na tom viset. Ten pod by takováhle mašina sundala, to by sundal i 30kový Zetor. Takovýhle laťkový pod. Takže ať to vezmete z jakýkoliv strany, nereálně je to stejně. A pro hratelnost by kolize nefunkční byly prostě podle mě lepší, protože takhle se u toho zaseknou i autonomní hráči, to znamená AIčka, a to už narušuje kvalitu té hry v použití těch AIček, který to nejsou schopní zvládnout, oni nejsou schopní couvnout, oni se tam budou hrabat jako pitomci a snažit se ten plot přetlačit, což pochopitelně při zapnutý kolizi nepůjde. Takže to, že to má vypnutou kolizi, je podle mě naprosto bezchybný systém. A hlavně, když někomu ta vypnutá kolize vadí, když ho nikdo nenutí, aby tím plotem projížděl, úplně v klidu se může snažit se tomu nadále vyhybat. Nevidím na tom nic proti ničemu. Jako tady třeba mají vypnutý kolize ty živý ploty. Což si myslím, že je prostě super. Tam si to vyloženě užívám. Ten plot tam je. Takže vizuálně je to hezký, je to hezoučký, jako detail. A přitom nepřekáží ani AIčkám, ani mě. Takže když mi to prostě nevyjde v té zatáčce, no tak se o něj zastavím. Už by ve finále ani stejně nebylo možný, že? Co si budeme. By tím taky projel jak nůž máslem. Si tam nacouváme. Jestli čekáte, že to budu nakládat nakladačem, tak čekáte zbytečně. Protože dokavať v té hře nebudou tyhle ty věci fungovat na základu reální fyziky, tak je autoload pro mě naprosto nevyhnutelný, protože několika tunový balík, když tam nakládám a on se chová jako polystyrenová koule, tak se na mě zlobte nebo ne. Nehodlám se tam s ním jako crcat. A když už ho tam konečně mám, tak se mi tam začnou mlejt a nakonec mi z toho spadnou a já zase budu stejným způsobem nakládat. Ne, nebudu. Určitě nebudu. Odsaď pocať. Ta realita je fajn, ale přehánět to nehodlám. A komu se to nelíbí, víte jak. Je tohleto přísloví. A někdy i hůř. Takže tak. To je jen tak pro úplnou upřímnost. No, jak jsem minulý týden taky jezdil tady se synem mýho kamaráda, tak ten byl taky evidentně nadšený, ale ten je nadšený z těch farmingů jako takovejch. No. Moje doma nemá, takže si to zahrál tady mě a byl teda nadšený. A tvrdil, že až přijde příště, že rád přijde i do videa, takže bude jeden z těch, který ho taky asi pravděpodobně jednou na tom videu uslyšíte. A až tou druhou. No jinak tady napravo, co je ten čirok, tak už se na něj klepu, až bude v akci v ně. Já si na něj pěkně zgustnu.
No jinak se tady teda používají systémy jako je Autoload. Používám tady CursePlay. GPS teda jakoby ze hry, ale jinak jako CursePlay ano. A ten mám většinou tendenci nastavovat místo originálu AIčka ze hry. Řekl bych, že jim prostě furt nefunguje tak, jak bych očekával. A ten hlavně má tu obrovskou výhodu, že když si ho správně nastavím a dejme tomu ten kombajn mi to celý krásně poseká, tak jenom lehkým překliknutím jeho trasu přehraju do jiného vozidla a můžu úplně zvesela dělat balíky. Bo ne já, ale to AIčko. Já i tak mám dost práce s tím, ty balíky odtamtať odvozit případně techniku, odvážet balíky a ještě úrodu od kombajnu. Každou chvíli pak stojí, ať už jeden nebo druhý zaměstnanec s tím, že mu překáží objekt, což bývá většinou ten balík. Když teďka už většinou počkám vždycky jako díl, než se nějaký ty balíky prostě vytvořej. A až když jsou vytvořený, tak tam pošlu toho joudu s tím balíkovačem a tím pádem potom to tady nechám asi stát, pak v obědu. Tím pádem, teď zase nevím, kde jsem skončil, no to je jedno, to je klasika. Už to lepší nebude, bude to jenom horší. Nevím. Už tankujem. No, nevím. Vysílám průzkumníci a oni se hajzlové nevracejí. To je těžký. Taky by tu měl být přidaný ten mod na to reálný špinění. Ale že bych to na tom zatím nějak pozoroval, i když na těch kolech asi jo. Ty krása, dobře on. Se mu ty přední úplně sekly, jo, asi jo. Asi to funguje. No tak. No, když už tady jsem, tak si to rovnou dotankuju, ono stejně budu muset. Zjevně. Je to tam, no. Už je celý bílej. Je to dobrý. To se mi jako líbí. Vůbec jsou takovýhle drobný detaily na tom úplně úžasný. No tak už jedeme zhruba půl hodinu. Takže to na tenhle ten díl ještě nechám, asi dodělám tohleto pole možná a ukončil bych ho. A to druhý bych udělal možná mimo kameru. A pak bychom to šli pohnojit v dalším díle. Možná. A nebo rovnou kultivovat. Rozmyslím ještě. Každopádně tady by bylo hotovo. S vápnem tedy. Koukám, že jsem povápnil i sousedovo pole. No nic, on se snad zlobit nebude. Já myslím, že tamhle ten plot není. Tak je, takže si stejně budeme muset uhnout. Nevadí. Dobře on. Dobře on.
abych s tím mohl popojit na statek, tamhle stejně to pole se mohlo dojet z té druhé strany. Teď má dotankováno. Tady to nechám stát u pole, že si sem když tak couvnu a naperu to odsaď. By asi šlo, ne? Hádám. No. A uvidíme tedy, no. Ježíš, já jsem si to vypnul. No tak. No, teď jsem si krásně překlik. A tady to vypnu, ale máme to až od spoda. Takticky. By to tady vyšlo asi těžko. Ne. Přesně. Tak si tam takhle counem. R jako rarach. Výborně. Znovu. No jde. No, tohle to už vyjde určitě. A jdeme. Takže tady doděláme pizdu. Taky pizdu, ať je to dokonalý. Kruci. No tak. Říkuju. Jako nudle v bandě. Tak když si člověk začne plet čudliky. Tak, bylo z vápna všechno. Takže vápno tady takhle jako odhodíme. Takticky. Pak ho uklidím. Tady si tankneme hnojivo. Aha, to je taky vápno. Kruciš.
tak nic, takže hnojivo nemám. Takže hnojivo budu potřeba koupit ještě. No vida. Takže tohleto si tady za kamerou uklidím. A uvidíme se v druhém díle. Tak doufám, že se vám videjko líbilo, jestli ano, dejte like, případně odběr, že vám neuniknou další, až nějaký spáchám. A budu se s váma zase těšit u dalšího dílu. Zdař Bůh, bando!